to ciś to jo. Jmenuji se Lukáš a miluju Česko. S divadlem jsem projel všechny český luhy i moravský háje. Dáš si to burgera? A mega mě baví sledovat, jak naše země dotahuje trendy, za kterýma jsme dlouho museli jezdit do zahraničí. Brno je láska prostě odmala. Když se potká naše bohatá historie s moderní architekturou, veřejným prostorem a bublající foodie scénou, je to radost. To je super. Liberec. Málo které české regionální město vyplodilo tolik uměleckých duší a zároveň tolik patriotů. Liberec je prý láska na celý život. Přijet se můžete za architekturou, designem, ale taky gastrem. A nad tím vším se tyčí impozantní ještěd Karla Hubáčka. Vítejte v Liberci, čeká nás spousta skvělého jídla a ještě víc dobrého kafe. Pojďme si ukázat kudy. Foodie. Chok, madam. Dok Liberec sídlí v bývalé nádražní hale přímo u libereckého nádraží. Původně jsem chtěl říct, že soutěží o cenu Karla Hubáčka, tedy o cenu za nejlepší stavbu libereckého kraje, ale včera večer jsem se dozvěděl, že tu cenu vyhrála. Takže blahopřeju a jdeme na snídaní. Bratři Kozlovi v Liberci už dlouho praží kafe, které znají foodies v celém Česku jako Nordbeans. Po letech si postavili v bývalé nádražní hale Dok Liberec, kde je domov jejich pražírny, ale také kavárna a pekárna. Dělají skvělé snídaně, obědy i sladké. A bacha, zašel jsem se mnou můj kámoš, kterýmu jsem kdysi hrál v jednom z jeho prvních klipů, Paulie Garant. Takže jsem rád, že tenhle velký rapper, který nikdy Liberec neopustil, se mnou zase zašel na snídaní. A přesně, zeptal jsem se ho, proč má tak Liberec rád? Čím pro něj tohle město je? No já Liberec miluju naprosto, protože je to taková kotlina snů, kam nikdo nevidí, jaký magický místo. Kde jsem vyrost a zažil jsem tady spoustu skvělých věcí, spoustu lumpáren a nedám na ně dopustit. Já jsem bydlel v Praze, tam jsem byl 2 roky, bydlel jsem ve Zlíně, když jsem studoval, ale vždycky mě to táhlo sem, nějakým způsobem jsem prostě i na víkend se jsem chtěl vracet za těma kámošema, za rodinou, takže já jsem fakt obrovský patriot, no, až moc velký. Liberec má potenciál v tom, že jsou kolem hory, že je tady tohleto vyžití a vlastně seš za pár minut někde v lese, někde v horách, zároveň mezi, já tomu říkám Woodville, lidové sady, tady jsou naprosto nádherný, najednou tady máš prostě německý vily, tamhle máš nějakou historii a zároveň i nějakou prostě modernu, takže mě baví, jak to je jako obklopený těma horama. Pokud by to mělo být jenom jedno kafe v Liberci, přátelé, ale to by byla škoda, pak by to bylo právě tady. Za krásným espresso barem Jedno kafe stojí 2 lidé, Maruška a Kristián. Pracují s vlastním zrnem a mají vždycky něco skvělého na zub. Že švédská briožka s kardamomem a vanilkovým krémem? Tak pojď, Švéde. No to je 30letá válka. Na tohle krásné místo nás přived Jakub Šeps, aby taky ne, však je vedoucí oddělení cestovního ruchu libereckého kraje. No a tohle je lesní koupaliště. Tady je naše taková prvorepubliková kráska, takže atmosféra do zmarného léta. Ono vlastně tady máme Jizerský potok, ten nám to tady krásně vlastně plní tou čistou vodou jako ze studánky. A je super, že tady je vlastně naprostý klídek, je to takový skrytý skvost, takže turisty tady nenajdeme. A tady pak bude vlastně taková to zázemí pod vodopublikové plovárny. Vlastně celé tady to koupaliště mají místní architekti Mjolk, kteří vlastně mají i rozhlednu Špička, že jo, navrhli a zrealizovali, takže krásné stavby. A tady budeme mít kavárnu, samozřejmě sprchy a všechno zázemí, co je důležité pro takovou tu letní pohodu.
dvě místa, které jako rozhodně v Liberci doporučit, tak rozhodně lokalita Masarykovy ulice, Masarička, protože to je asi nejhezčí ulice v České republice. Já dovolím si to říct takhle. A na ní najdeme vlastně spoustu těch nejznámějších památek, že jo, máme tam krásný Severočeský muzeum, to se nám teď otevřelo po tříleté rekonstrukci, máme tam hned naproti galerii Lázně, že jo, takže bývalý Lázně, teď to je galerie umělecká, pak tam máme Technický muzeum a zakončujeme to úplně na konci na vršku zoologickou zahradou. Takže to je jedno místo, které rozhodně navštívit. A druhá lokalita, ta je kolem Papírového náměstí, takže takový dolní centrum Liberce, a to je vlastně takový ten odkaz toho, že jsme v Sudetech, takže tam je vidět, jak se to hezky jako motá. Není to úplně reprezentativní část města, ale kdo má rád třeba street art a super jako podniky tam vznikají, tak to je taková jako trošičku se přesuneme do Berlína, taková jako hipsterská část. Takže tam určitě doporučím taky, je tam spousta skvělých podniků a člověk, který se dobře nají, napije, tak by tam rozhodně měl vyrazit. Moje máma vždycky říkala, že život je jako bomboniéra. Dobrý den, mají to dobrý? Vynikají. Jakou máte? Nejlepší zmrzlina vůbec. Já vím, proto jsme tam. Tak děkujem za doporučení. V roce 2014 prodal David Stárek s manželkou Lenkou malý byt a otevřeli zmrzlinářství Leda. Se starým zmrzlinářským strojem se dál vzdělávali, překonávali nedůvěru kolem jdoucích a vydrželi. Dneska u nich na smetanové zmrzky i sorbety stojí lidi fronty. Markéta, František, Neplecha na plechu, nejenom že jedni z nejlepších českých foodblogerů, nejlepší čeští foodblogeři a jsou z Liberce a velcí patrioti a oni mi dali jako první tip na tuhle zmrzlinárnu. A my jsme rádi, že jsi tam dal. Si píš. Jdeme na další kafe. Tenhle plac má Kofein plac. Marek a Pavel spolupracovali v lisovně hliníku. Pak jeden z nich řekl slovo kafe, koupili starou ošklivou červenou budku vedle terminálu MHD a pak se tam teď bacha na týden zavřeli a testovali. Otevřeli Kofein plac. Dáš si filtr? Musíš kejvat kamerou, ty to furt neumíš. Kluci se teda docela báli, jestli budou chtít zákazníci spíš kyselější espresso z výběrovky nebo radši kafe z automatu. Chlapi otevírají v 5.30, jo. Jako já bych vás miloval, kdybych ráno přijížděl tím ranním autobusem. Já taky. Jakub měl pravdu, papírák už dávno není místo zaplivaných pajzlů, ale úžasná zóna plná barů, hospod a bister. Jedni z prvních, který proměnili zaplivaný pajzl v moderní bistro, v bistro Široká, byli Klára s Tomem. Tom má zlomenou ruku, tak prostě žádný natáčení, budem pomáhat. Tom Foltín je opravdu talentovaný architekt, ale jde mu to i v bistru. Vaří krásně s masem i bez. Můžete zajít na snídani, oběd, odpolední kafe, ale klidně i to dopolední. Děkuju, monsieur. Díky moc. Chok, madam. Když už jsme mluvili o architektech Mňolk, tak stojí i za touhle hospodou, která se jmenuje Vokno a sdružují se tady architekti, herci a vůbec všichni lidi. Ale přátelé, my jsme toho v Liberci ještě dneska tolik nestihli. Mikinu, jedno z prvních a nejlepších vegetariánských bister. Kavárnu bez konceptu, respektive kavárny, protože to jsou už tři. Fofr kafé na náměstí a něco rychlého na zub od nich. Kafé Kytka, odkud odejdete s Kytkou, když jdete pro kafe. Chybilo nám ukázat si barevnou misku z Kuwai Poké. Nějakou řeckou pecku z Masabuka, blízkovýchodní krásy z Omamu, vymakané branče asijského bistra Nos, Ameriku z Chicago Bar and Grill a nějaký kuře od šesti kohoutů. Ale víte, co ještě stihneme? Pivo v Labském zámku.
Architekti Alena Mičeková a Petr Stolín odvedli skvělou práci. Nechybí malba válečkem, fotbalové vlaječky nebo parohy. Tlačenka, godhaj z cibulí a dobře ošetřená Plzeň. No a narváno k prasknutí. No a tohle vyšlo naprosto parádně. Podívejte se, s kým jsem se tu potkal. Bratři Kozlové z Doku. Jedno kafe, bistro Široká. Polí Garant. Je vidět, že Liberec fakt drží při sobě. Tak jo, děkuju všem moc a ahoj, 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 ahoj. Liberec je prostě přísnej. Všimli jste si, jak všechna ta místa, která jsme navštívili, byla designově naprosto dotažená? Lidi, co tady žijí, jsou na tu severní přísnost hrdí. A lidi, co už tady nežijí, možná ještě víc. Nikdy mi při nahodilých situacích nezapomenou zdůraznit, já jsem z Liberce. Když se tu člověk toulá městem nabitým architekturou, moderní i tou historickou, ochutnává všechny ty dobroty, nikdy se mu nechce domů. Tak doufám, že vám se chce sem. Vyražte.